God damn it! Tier Interact. Nope! To bude teď. To už to budu jak trochu víc, není nic jinýho. Tohle. Super tactical. Máš to natočit? Jo. Jde auto. No, tak pojďte, zgejovat. A já? Co? Ale tak jak budeš to. Takhle dole! No, tak si klekněte oba. Budu úroveň země. To nikdo neví, když to nevíme vy, tak to nebudou vědět ani diváci. Hello. Takže proč jsme se rozhodli natočit tohle video? Jak možná už víte, tak Bohemia Interactive, vývojáři DayZ, tak sídlí v Praze, dělají na tom český vývojáři. Všechno to prostředí je právě dělaný podle České republiky a my žijeme v České republice, tak jsme si řekli, že bude pro nás jednoduchý prostě víc tam ven a natočit nějaký prostě lokace tam venku a mít super hustý DayZ lokace, který s tím budou úplně sedět. Což nebylo úplně tak easy, jak jsme čekali, takže se tam přidělávalo hodně mate paintingu, to znamená, že jsme ty záběry hodně upravovali, přidávali jsme tam různé značky a takové věci, přece jenom nejsme v Rusku, jsme v Česku, že jo. Ale nějak tak se to pořešilo, kostýmy byly takový z poloviny dobrý, nevím, to posuďte sami, že jo. Co teda mi přijde takový zajímavý, tak jsou naše Deez Baked Beans plechovky, který jsem já dělal ve Photoshopu přesně podle té hry, prostě takhle tam je, že jo, Deez. To, jak jste mohli vidět v jednom záběru, jsme ji rošlápli tu plechovku a dojde za fůrek, ten týpeček, co tam hrál, tak z ní žral fazole. Pak jsem i vyrobil krabičku na náboje, s ní jsem si dal milionkrát víc práce. Všechny detaily tam jsou úplně přesně podle té hry, všechny ten text to přesně v té hře. Ale nakonec záběry, co jsme s tím měli, se nepoužili, takže to je docela škoda, ale natočilo se to a já jsem šťastný, že jsem to mohl udělat, protože mě to bavilo. No, pak samozřejmě Talon Backpack. Ten je takový, ten dělala moje maminka, to jsem poprosil mojí mamku, protože jsem vůbec nestíhal, aby se nějak pokusila si udělat. Pak tady mám ještě moje originální nevypraný tričko, který jsem měl v tom videu, ještě tady je možná vidět trocha krve. No jasný, tady je moje super díra krvavá, oh damn! No, můj super obavaz, všecko tady mám, takže jako můžeme to třeba vydržet na oku, jestli chcete, není problém. Doufám, že někdy příště budeme mít možnost si udělat znova DayZ video, protože bych ho chtěl udělat ještě jednou, znova líp, nějaký lepší, delší. Přece jenom vypadalo zvláštně, když jsme tam byli my, takový docela mladí lidi. Nebylo to úplně takový, že lepší je to, když tam jsou prostě takový starší lidi, úplně zarostlý, plný vousů, to je prostě mnohem lepší, si myslím, takže doufám, že někdy budeme mít možnost si to video natočit znova a líp, ale tak, že jo, všichni nějak začínají, no. Zjistil jsem na stejné bázi, že funguje tohle lepidlo. To je normálně něco jak Herkules, ne? No, to taky nejde.
čokoláda. No, co se týče těch efektů, takže samozřejmě barevná korekce samozřejmostí tu dělal Filip Svoboda, náš plnohodnotný člen Glitch Bakers v programu DaVinci Resolve, ten je zadarmo, ten si klidně můžete stáhnout, jestli vás to zajímá. Jinak tady moc efektů nebylo, první efekt takový znatelný je asi tady, kdy Kuba Svoboda jako zombík dostane takhle pár ran do těla, nebo jednu ranu do těla a jeden headshot, spadne dolů, odkutalí se, blablabla. Když to tak jako projdu celou tu časovou osu, tak pak vlastně tady je akorát nějaký moje střílení, jak tady vlastně za mnou běží zombíci. Já po nich střílím, pak se mě Cafe rozhodne zachránit, takže tohle to. Pak dlouho nic moc. To nějak stříhneš, blablabla. No, pak právě že do těch oblastí, že třeba tohle je přesně ten vysílač z DayZ Zelená hora, Green Mountain, tak ten jsem tam dodělával. Originální záběr vypadal trošku jinak, ten vysílač jsem tam prostě dodělal. Nějaký průchody, hodně chození, protože když tak vezmete, tak DayZ je takový velký walking simulátor. Tady jsem z tohle záběru oddělával bránu, protože ta brána vlastně jakoby až přijdeme v tomhle záběru, takže v těchto předchozích tak logicky být nemůže, i když je to vlastně natočené na stejné lokaci, to je takový náš podvod, tak trochu. No, tady je samozřejmě ruská cedule přidělaná, jak jsem říkal, nejsme v Rusku, nějaký prostě takové věci. Dále, no a pak samozřejmě klasické efekty jako muzzle flashe, takže prostě výstřely, nějaký strefení, krvavý zásah do těla, nádherný efekty, klasika. No, takže nějaké střílení, lítání, nábojnic, všechno možný zásahy do trávy. No dole. A to je tak jako co se týče efektů všechno. Nějak super hardcore na efektování to nebylo, bylo toho tak středně moc. To asi tak nedávají.